Dobrý den, já vás vítám dnes u takových jarně a velikonočně naladěných inspirací na tvoření i pro nejmenší děti ze snadno dostupných materiálů, tak abychom si to společně užili a nenadělalo to zase až tak molik nepořádku. A zároveň jsme si vyrobili i pěkné dekorace a užili si takové to probouzení jarní přírody, případně se i něco hravou formou přiučili. Mám tady obrázek zápichu do květináče, což už samo o sobě slouží jako taková pěkná dekorace. Vycházejí z tvaru vajíček. Není potřeba mít tvarovou raznici, stačí jednoduše nakreslit oválek. To jsou takové vychytávky ve formě raznic, které usnadní práci, ale samozřejmě to není nutné. Je to vajíčko z obou stran nalepené na špejli. Tady je ještě pěkně dozdobené pomocí korálek a stužek. To vždycky udělá velkou parádu. A ta technika je určitě známá, taková velice hravá, kdy můžeme buď na ten tvar, anebo klidně i na kousek papíru použít třeba tyčinkové lepidlo, nebo pokud máte nějaké větší semínka, jako tady na fotkách, vločky, fazolky a podobně, tak klidně i tekutější lepidlo, které lépe drží. Děti si ponatírají kousek papíru a potom jednoduše na tácek nasypeme třeba ten mák nebo to, co máme, a otiskneme a sledujeme, co to udělá. Další možností už je to trošinku skládat do nějakých obrazců, zas podle toho, jak kdo má schopnosti. Je to takové dobré cvičení na motoriku, na třídění. Starší děti už si s tím můžou vyhrát. Tady vidíte takové jednodušší práce, kdy je třeba s tím tyčinkovým lepidlem i možnost si hrát a tvořit tam jednoduché pruhy. Tak je to taky možné. Tady tahle technika lepení různých materiálů se dá uplatnit úplně v pohodě i na klasická vyfouklá vajíčka. A případně ještě trošinku zpevnit lepidlem, přetřením lepidlem, aby to tolik neodpadávalo. No přece jenom někdy ten mák, mouka a podobně trošinku odpadává. A ty vajíčka se pak můžou ještě dál barvit. Já tady pak ke konci té prezentace mám i takový obrázek, jak by to třeba mohlo vypadat. Tak jdeme dál, tady ještě jedna ukázka. Ono se s tím vyhrajou i starší děti, i dospělí, pokud máte k dispozici různá semínka a podobně, tak z toho lze skládat obrazce. A tady už máme opravdu toto dělali menší děti. Je to obrázek z výstavy na takovou jarní tématiku, kdy jsme vyráběli obří hnízdo. A tady jde zejména o ty papírové kraslice, které v pohodě jde vyrobit doma. Je to taková ta recyklačka z různých kartonků, tvrdých papírů, krabic, můžeme zrecyklovat krabice od různých potravin, sušenek a podobně, nastříhat a třeba i využít té jejich barevnosti, anebo použít tu režnou stranu, dřívka, sirky, zápalky, nalámané špejle. Tohle všechno plus dobré lepidlo, zase nějaké to bílé, tekuté, disperzní, dejme tomu Herkules Duvilax, aby to trošinku drželo, protože vidíte, že tam na tom ještě je nátěr barvy. Ale pokud máme nějaké hezké barevné papíry, třeba vlnitou lepenku, nebo zvolíme zajímavý barevný podklad, jako jsou tady třeba červená vajíčka, tak klidně to můžeme nechat i bez barvení. A této technice vrstvení a lepení už takových trošinku prostorovějších předmětů se říká také asambláž. Je to něco podobného jako koláž. A dá se krásně využít i s nejmenšími. Můžeme si udělat sbírky materiálu, různě ty materiály dávat do misek a třídit. A určitě lze využít třeba i nějaké staré tapety se strukturou, co mě ještě napadá. Určitě vás napadne spousta dalších věcí. I klidně nějaké zbytky spon a různých kancelářských svorek, takových těch placatých, takových těch kovových komponentů. To se hodí spíš na autička nebo na věci technického rázu. A tady už vidíme detail té kraslice. Pokud budete chtít barvit, stačí vzít jeden odstín barvy, na kousek papíru si rozetřít barvu, vzít kuchyňskou houbičku nebo kousek hadírku. A opravdu té barvy stačí málo, protože se tupuje. Jenom se jakoby skáče po tom papírku a jemně stačí tónovat. Ono tam potom začnou prosvítat i ty spodní vrstvy a vypadá to velice hezky. Tady máme ten začátek, jak to vypadá, když to ještě není nabarvené.
Doporučuji u menších dětí klidně kápnout lepidlo na ten tvar a volně roztírat. Nelepit asi jednotlivé kousky hned, okamžitě. To je vlastně zbytečné, protože oni potom, děti dvouleté, tříleté, ještě úplně nemají představu nějaké kompozici nebo nějaké sestavě, nějakému rytmu řazení těch předmětů a vyloženě si hrají a je to tam klidně možné nalepit, jak se dá, je volně rozházet a vznikají pak takové velice živé obrazce, které by i dospělý člověk ani nebyl schopen vytvořit. Aspoň já si to takhle myslím. A tady je obrázek z těch vajíček. Můžeme vycházet, takže odpadá veškerá obava, že neumíme třeba kreslit nějakého složitějšího zajíce, beránka a podobně. Tohle všechno je poskládané z vejcovitých útvarů. Můžeme si vyrobit z papíru takových vajíček spousty a zkoušet skládat jednoduchá zvířátka. Tady jsou ptáčci, slepičky, zajíc. A tohle všechno se dá vyrábět jenom na základě toho vajíčkovitého tvaru. Pokud budete chtít mít chuť vyrobit si takovou jarní louku, tak tohle už byla taková patlací aktivita v tom pozadí, kdy jsme různě razítkovali, roztírali barvu, razítkovali pomocí trubek od toaletního papíru a vyráběli tam opravdu takový rozkvetlý sad v jarní tematice. Ale nemusí to být. Tady máme už ty jednotlivé výrobky. Tady je vidět, že opravdu to je práce velmi malých dětí. Je to takové trošku cvičení i hmatové, kdy oni si mohou ošahat vatičku nebo rovnou podle toho, co máte k dispozici zbytky látek a procítit ten materiál. A případně zase jenom z drobných detailů, z papíru, tady jsme měli k dispozici i chlupatý drát, tak tohle všechno je možné nahradit komponenty z papíru a zase nalepit na ten vajíčkovitý tvar, dejme tomu, přidat nožičky hlavu. A máme ovečky, beránky a podobně. Tady je vidět, že toto je práce dospělého. Jo, ono to postrádá takovou tu dětskou bezprostřednost a svěžest. Je to vždycky poznat. Tady je dětská kresba na těch obličejích, takže děti můžou trénovat klidně i obličeje, jednoduché kroužky a kolečka. A tady už trošičku dospělácké práce, kdy si s tím dospělák vyhrál. Takže taky se to dá takhle pojmout a jsou to vlastně slepičky a kuřátka, kohoutci. Tady ještě jedna práce dětí. Tak to lze v podstatě vytvořit jakékoliv zvířátko. Zjednodušením těch tvarů na ovály a kruhy si můžeme poradit. Podobně si můžeme udělat hnízdečko pro ptáčka z vajíčky. Vajíčko má takový krásný oválný tvar, je to klasický tvar, symbol života a krásně se zdobí. Takže tady není co dodat. Za pomoci různých barvicích technik, malování pomocí vodových barev a podobně můžeme vyzkoušet. Tady konkrétně je technika, kdy jsme používali, to nevím, jestli třeba v domácích podmínkách je vždycky k dispozici, kdy jsme používali anilinové barvy nebo ingousty a sypali tam trochu soli. Může být potravinová sůl, může být taková ta krystalická posypová sůl, ta funguje hodně intenzivně, trošku ještě více než ta klasická sůl. A ta sůl způsobí, že udělá s tou barvou, že tam vybělí takové zajímavé skvrmy. Hodně se to používá na zimní atmosféru, zimní krajinky v zimním období, ale podle toho, jaké zvolíme barvy, tak jde využít i na jiné roční doby, na jiná témata. Akorát to funguje teda, co mám vyzkoušeno na anilinové barvy, které hodně teda barví i ruce. A také to funguje na ingousty, na klasický ingoust. Takže tam je na uvážení, kdo chce vyzkoušet, může. A tady už máme takové klasické zdobení vyfouklých vajíček, kraslíc. Já třeba s malými dětmi, protože oni velice rádi tvoří s barvou, tak pro mě než nějaké složité lepení obtisků a podobně s nejmenšími, poskytnout jim nějaké 2-3 odstíny temperových barev, dávkovat v malém množství a natírat buď štětcem, nebo pak dozdobovat pomocí vatové tyčinky. Je úplně pro mě značka ideál, ty kraslice je dobré si zajistit, tady už jsou nazdobené zase pomocí korálku, ale klidně si je na té špejli zajistit třeba kousky plastiliny, aby se tolik neposunovaly, to může být nepříjemné.
Takže si je takto zajistit a zapíchnout si je třeba někam do květináče a krásně se dá malovat. Tady máme už potom tu ukázku, jak jsem říkala na začátku. Lepení na vyfouklá vajíčka, zase lepení nějakého materiálu přírodního, nějakých semínek a podobně. A následovné, po zaschnutí následovné obarvení. Vytváří to takové zajímavé struktury. Tady je užit, myslím, mák a písek, takže můžou být různé kombinace, může se lepit textil, obvazy, provázky, nitě a podobné věci, po zaschnutí pak nabarvit a kochat se vlastně těmi barevnými kombinacemi. Může se přetírat barvou i vícekrát a zkoušet a experimentovat, jak to vajíčko dopadne. V podstatě je to taková technika na principu náhody, kdy není co zkazit. Tak to bylo několik tipů aktuálně na jarní a velikonoční tvoření. Já doufám, že se vám líbily, že něco i využijete a přeju hodně inspirace a krásný den.